Ne, to ne. Počkej. Nahoru. Tak, jdem. Ups, ups, ups. To by zase něco, co jsem měl použít na palivo určitě. Tady nahoře, teď mi tady bude chybět palivo, jak zase budu muset dovnitř. Budku můžu, nemůžu. Dobrá, co dělá tohle? OK. Ne, kam, co, a co dělá tohle, proč? Nepochopil jsem princip. Aha. Já už to nevod to. A hlavně já se sem... Oh. Ha, mě to zablokovalo, to otočení mi zablokovalo východ. A... Aha, takže to jen pustíme a zase si to odtočíme růčo na ten na tu otevřenou část. Ne, to je moc. OK. Obyšlo. Wee. Nice. Teď jenom zjistit, kde je ta naše loď. Už chápu ty červené čáry u počtu energie. Kde? Takový malý tornádo. Ne. Jak to aktivuju, aby to tam drželo? Takhle. Musím až úplně domáčknout. OK. Ach jo. Jedem. Oh, brzda. Hajt. Opatrně, tady nejsme na relíve. Jak to, že nás... Jo, my to musíme zmáčknout, aby jsme popustili brzdu, jasný, OK. To se mi nelíbí, to je moc rychlý. Brzdí, musíme stáhnout plachty.
stejně už nefouká. Tak. Jedem. Pomaličku, hezky, pomaličku. Au. Co pak to tu máme zase? Co pak to tu zase máme? Co to je? Haló? Jo, my to budeme muset zase přeskákat nahoře. Já musím zase popojet trošku ještě. By mohlo stačit. Tak, kytku uložíme někam tady. To je zase další takový nějaký unikátní předmět asi. Tuhle tu... Ne, svítilnu chci taky. Tohle chci taky, tohle chci sem dát třeba pryč. Můžeme dát takhle na kraj, to je jedno. Teďka řešit nebudeme, energie máme dost, paliva máme dost. Tak, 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 ne, tak, tak, ni, o, o, aha, až úplně na doraz, až úplně na doraz, to je tohle, tlačítko, ok, otevřelo to dveře a ono to jede beze mě zase. Okay. Rychle, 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 rychle. Co je tohle? Nevím, tlačíme to spolu sebou. Třeba to musíme hodit na tu naši... Ne, ne, nebudem to nikam házet asi. Ah! To je ponorka! Ah, už jsem si to všiml. Já už jsem zpátky. Aha, jedem. Jedem! Počkej, oddálíme. Přidej, plnou parou před, probouráme se. Nice. Měj se, Darlone, díky, že jsi tu byl se střenkama polonézu. Co je polonéza? Tak se snad zbudím aspoň na tvůj stream, zatím se mějte. Jako zítra, jo? Páda. Tak si to... Fuck. Tohle jsem neskoušel. Zkusíme to. Wow! To není dobrý nápad, to není dobrý nápad, to není dobrý nápad, to není dobrý nápad. Ono mi to rozbilo výtah. Ono mi to dá, ono mi to dá teda jako plnou energii, ale rozbije by to výtah. To je úžasné. To jsem chtěl. Polonéza. No tak to jo. Tak nic. Tak si to užij. Nebo spíš ona asi, ať si to užije. Ty si to asi zřejmě moc užívat nebudeš. I když kdo ví. Každopádně měj se. Zítra, nebo pozítří. Šajt. Zapadli jsme. No. Počkej, máme rozbitej trošku. Do které vidíš ty znaky u červený čáry u energy pod postelí? Červený čáry u energy pod postelí. Myslíš tohle? Taková sranda na konci 9. třídy. Jo. Tak to jo. Tohle asi vypneme.
Budeme to prozkoumat. Já věděl, že to bude ono! No a co s tím, Dominiku? Co s těma čárama? Musíme přijet ten hrbol jeden. Kdyby to mohlo být dobrý asi. Jo, to bude dobrý. A mezi tím si teda ještě vezmeme ty věci. Tady. Teď už jsme fakt jako na nějakém dně oceánu. Je to vypadá... Vypadá to tady dnově a oceánově. To je trošku jiná krabice. To jsou HP těch věcí, motoru, plachty a tak dále. Dominiku, to jsem zmiňoval už asi třikrát před hodinou a půl. Hodinou a půl hodinou. Ale o tom už se tady dobrou čtvrt hodinu bavíme, mlho. Tamhle, až to bouchne, tak to bude super. Máme svítilnu. Potřebujeme svítilnu? Tady dáme svítilnu. Tak, opravíme ještě motor, protože ten je lehce poškozen. Ne, jenom opravit. Tak, výborně. A odpojíme to. A... půjdeme. Vítr fouká, takže musíme jet tímhle. Já to pochopil až teď. A to jsi mě jako neslyšel, když jsem o tom mluvil několikrát. Zvlášť když jsem to vysvětloval docela podobně při tom získání toho modulu na opravu jednotlivých věcí. A ne, jak dávají děti pozor? Mě zajímalo, jak dáváte pozor ve škole? Když ani u té hry člověk. Jeď, brouku. Tak, potřebujeme ale další palivo. Pojď. Asi bychom mohli aktivovat už tu. Aha, to je blbý místo pro lampu. What the fuck. Jeď. Hele, rádio se spustilo. Brzda. Au. Doplníme asi palivo, ještě vezmeme tam tohle, abychom měli plno. Tak. Oh, počkej. Dostali jsme achievement. Odpověď na život, vesmír a všechno 42, což je ze stopařova průvodce. Spal 42 objektů, už jsme spálili 42 věcí. Hezké. Zajímavý achievement. Okay. My se vydáme, ale tady na cestu. To asi nemusíme brát, když máme tu ten vysavač. Počkej, co říká to rádio? Hmm.
asi nic. Asi nic. Zajímavýho. Něco here? They're here? No, jsou tady? OK. Mimozemštění. Ufoni. Kočárek. Tohle už začíná zavánět jak nějaký metro nebo stalker nebo něco takového. We build our future. Stavíme naši budoucnost. Co nějaký kopule? Ale nic důležitýho, protože mě to nezobrazí vnitřek. Zajímavé. Zajímavé, zajímavé. Ale co tady máme dělat? To neprojedeme. Nebo projedeme? To neprojedeme. To neprobouráme. To je betonová zeď tohle. Tohle asi nemá vůbec. Tady není stejně žádný hák, za který bychom to přichytili. Dobrý. Zkusíme to teda probourat. Kam jedeš? Tak jo. Prej to jede někam. Není problém. Vezmeme bedničku. Paliva máme dost. My jsme vevnitř, ale nás... No proto. Mě to neukázalo vnitřek tý. Dobrý. Počkej. Zajímavé. Ale asi nic. Jsem myslel, že mi to něco poví. Dobrý. Rozjedeme to, zkusíme to probourat, uvidíme. To rádio samozřejmě člověk může použít jako palivo, ale je to docela asi blbý, protože to může být důležitý prvek v rámci hry. I kdyby zase to byl důležitý prvek, tak vám to ta hra nedovolí spálit, si myslím. Jo, to nejde bourat. To nám akorát ničí motor. No dobře, ale co tady? OK.
Nevím, zkusíme jít dál? Pěšky. Třeba na něco narazíme. A uvidíme. Ale zase na co? Co by nám mohlo pomoct se dostat skrz tu betonovou zeď? OK, my jdeme dál, ale ono už není cesty zpět. No to už není teďka. Fuck. Není cesty zpět. Shit. A heleme se, nějaký mechanismus nahoře. Nějaký mechanismus. Co pak to tady máme? Bedničku? Jak se dostanu, ale jo, takhle. OK. OK. Jedeme! Wow. Stavili nějakou tu loď asi, evidentně. Možná archu, v podstatě jako archa. Co jsou ty koule? To jsou jak byty, nebo baráčky, nebo nějaký moduly. OK, co mám dělat teďka? Prostě přijde tak příjemně logický, že u toho jde kochat a v pohodě si to zahrát, aniž by si se rozčiloval, ne? Přesně tak, ty hádanky logický, tam to nejsou, mě to připomíná jakoby tou obtížností nebo nějakou tou logikou těch hádanek, to What Remains of Edith Finch, jak jsem hrál, že to je tak nějak jako, že stačí prostě kupředu a ta hra to dělá sama víceméně. A nebo jsou tam taky ty věci jenom jakože ve stylu 1+1, jo, na který člověk samozřejmě hnedka přijde. Není to nějak závratně složitý. Takže to je super. U takovýchhle her je ale strašně složitý správně nějakým způsobem odhadnout to tempo, který by ta hra měla mít, protože ono to rychle může člověka přestat bavit, jo. A naopak, když si ten vývojář nebo ta hra vystřílí trumfy během prvních pár desítek minut třeba, tak to taky není úplně žádný nějaký zázrak. Já nesaju! Saj! Stihli jsme to. Para. Plyn. To budeme se muset brzdit asi. Ne, to projedeme? OK, prej to projedeme. Bum. Jedem, nic nás nezastaví. Nic nás nemůže zastavit. Jo, je to možný, Vojto, je to možný, že tam bude pak využití těch věcí, co jsme nazbírali.
jsem myslel, že to je nějaký sešup pořádný. Oh, tady je nějaký mechanismus. Brzdi, kamaráde, brzdi. Co je tamhle dole? A něco je. Něco tady je. Cupity, cupity. Tak nějaká hračka. Škoda, že já tím nemůžu nastoupit. Ačkej. Jsme na trajektu v podstatě. Tady vezmeme ty věci. A to možná necháme tady. A tohle to dáme na jeřáb. Ale já to nechci vypnout. Tak a my musíme zase nahoru. My musíme zase nahoru se podívat. Na plachtu. Co je tohle? Jedno tlačítko a druhý tlačítko. OK. Na druhou stranu. Wow, super. Možná bych teda jako tohle dobou už rád věděl víc o tom světě v rámci toho příběhu. Možná ten... Záleží, jak je ta hra dlouhá. Vlastně hrajeme to 2 hodiny. Těžko říct. Ano, plujeme. A v podstatě moc příběhů jako tam nebylo v té hře, nebo víceméně žádný, jenom tak okrajově z těch... Z té scenérie si můžeme něco domýšlet. Z těch cedulí a tabulí a plakátů a billboardů. Což vlastně ten... Tak na Steamu, že je to hra s bohatým příběhem, je možná matoucí. A možná to přijde, ale... Ale nevím. Jenom tak lehce to rozjedeme. Nemusíme to tady rozpalovat úplně nějak. Ba bednička, kde je ta bednička? A my jsme ji nabrali předkem, aha. Zajímavé. Teď se to ukládá. A, sakra, pára. Jsme se zase nějak rozjeli. Ne, nebrzdí, blbče. Ta brzda je trošku... No, teď brzdí. Fuck. Co jsme si rozflákali, výtah trošku, lehce, nevadí. Dobrá. Počkej, přidáme palivo. A co pak je tady? Výtah nahoru, jedno tlačítko, tam je další. Jo, my to musíme zase vzít vrchem. Ups. Jo. Kde jsme tady vzali bedničku, to teda nevím, ale budíš. Hodíme ji dovnitř. Výtah.
Výtah, výtah, výtah. Okay. Wow. Nice. Úplně. Tohle vypadá jako nahoru dolů. Tohle vypadá jako co? Jako doleva doprava? Ne. Jo, my máme rozflákaný kolo. A to nahoře jsou nový kola. Jo, tohle je pit stop. Aha. Jak to řeknu rovnou. Ježiš, to je hustý. Jak se otevřou ty dveře, aby vám ta hra jako naznačila, že tam máte jít a stisknout to tlačítko, co je tam? Ale počkáme, až to až to sjede dolů. Pimp up my ride. Dostali jsme achievement. A to je výtah dolů. Ah, nice. Hezké. Hezké. To je nový úplně ty bláho tady, ne? Nebo se mi to zdá? Bude rychlejší. Je to nový, že jo? Ten vnitřek. Nebo světlejší. Máme nový světla. Nový žárovky.